Ahojte všichni, já vítám u dnešního videjka a v dnešním videjku by byly moje nejnovější věci. Omlouvám se za ty zvuky, ale brácha vedle je na počítači. Takže teda dneska je to všechno z dneška. První bych vám ráda ukázala tady to triko. Je to Just Be Unequal Girls Unished, nebo já nevím. Omlouvám se za moji angličtinu, ale tak a je to staka, nevím, jak to stane. 119. Tak, to rozpadá. No. Takže takovýhle tyko, jsem pěkný. Tak, další, tady je boží věc, který já prostě furt nemůžu a tak. Já se vám moc omlouvám, kdyby tam něco bylo, už je navíc, ale tak, protože jsem se s tím hrála. No a jsou to tady, je to tady to Lego, bylo to Lego Friends. Omlouvám se za to, že mám lampičku. Ještě ona mi divně svítí. Takhle. Byla to Eva a já už jsem si to otevřela. Ale toho emotu, toho panáčka, toho mám bundu. A bundu vůbec nemám. To neřešte, že vám ukážu na velikonoční speciál, který bude zítra, protože zítra jsou Velikonoce. No tam takovéhle plány. Tak. A tady to v tom bylo. Stálo to 79 korun. Tak. Byly k tomu ještě mašle. Takovýhle maličký mašlečky. Tak. A takovýhle. Ty mašle byly 2. Je. Tak. A omlouvám se, to byl pohled. No. Tak, ale pak tady mám ještě jednu bombastickou věc. A to byl takový surprise Violeta. My jsme byli v pompu. A mám tam to koupila. Byl vážně levnej, stál 50 korun. Jsem viděla, že Leáčnou říkala, nebo prostě Lea z Disney Channel říkala, že prý stál hodně, jako 100, tak a já jsem to koupila za 5, takže nevím jak. Je hrozně pěkný. Byly v tom bonbony a byly 3, ale já jsem to snědla a lízátko jsem taky snědla. Pak je v tom složce sám mikrofon. Ten mikrofon je tady. Tak. Pak jsem v tom měla tady to na tušku. Bylo pěkný. Tady je takovou srdíčko. Tak. Pak v tom byly božský Violeta samolepky z druhé série a mně se nejvíc líbí tady ta. Tak. Hrozně prostě pěkný. Pak v tom byl nějaký papír. A tahle knížečka s úkolama a já už jsem si tady to trhla. Tak. To vlastně námeček na fotku. Určitě si tam něco dám a tady to je úkolníček. Prostě v tom máte nějaký úkoly, to máte vypočítat, asi nejvíc mě baví. Tady to s mámkou určitě budeme hrát. Jsou piškvorky.
a tohle. Počítání. No, tohle by bylo pro dnešní díl. Ještě možná, že jsem neukazovala. Tak tam byl takový obrázek. A ten je hrozně pěkný. No, dneska ještě chci natočit velikonoční tag. Takové pěkný. Chci natočit velikonoční tag, protože zítra jsou Velikonoce a je hodně pozdě večer, takže už to budu končit a čau.